pokus 100 053 nastavit foťák samotným bez starého je fakt na ho- Ahoj kriky, tady Staňa a já vás vítám u dalšího videjka. Dneska tady máme po dlouhý době žehlici ask. Ne, že bych nežehlila půl roku nebo 8 měsíců nebo kolik to bylo, ale neměla jsem čas na natáčení u toho. Takže dneska teda odpovím na nějaké otázky, co jste mi pokladali na Instagramu a vyžehlím nějakých pár věcí, možná, jestli to stihnu. Máš ráda podzem? Ano, mám ráda podzem, proč? Nevím, prostě skutkový, kde je krásný barvy, oranžový, žlutý, mám je ráda, i když to jsem jenom černou, mám ráda barevné věci, které nejsou na mě. Tak, další otázka. Jak vás napadlo jméno Arianka, jinak moc pěkný jméno, jak nás napadlo jméno Arianka, já vůbec netuším, jak nás to napadlo. Když jsme ze začátku o tom přemýšleli, na začátku těhotenství, tak se nám to jméno nelíbilo, prostě jako vůbec odmítli jsme ho a nějak 3 dny nebo 4 před porodem prostě jsem si řekla, líbí se mi to, bude se jmenovat Arianka a nějak tak jsme ho vybrali, já nevím prostě jak. Z jakého důvodu rodiče vybírají vám, nebo vybrali vám jména, ale nám se to prostě líbilo. Proč nechcete další dítě? Vždyť jste říkali, že chcete 2 děti. No jak to říct? Nechceme druhé dítě, protože když jsme to říkali, tak jsem vůbec neviděla, co mě čeká. Myslela jsem, že psychicky to zvládnu a i fyzicky a prostě na... a prostě tak. Ale teď momentálně prostě necítím se psychicky na další dítě, děti v svém životě mám docela dost, jednomu je 28, druhému je skoro 2 a v mém okolí je taky pár dětí, takže mám ráda děti, ale zatím stačí. Třeba za rok, za 2 se to rozmyslím a budu chtít další dítě, nevím, prostě momentálně teď jsem na to připravena a to, co jsem říkala někde dávno, nemusí taky platit, mám právo změnit svůj názor, doufám, že mám na to právo. Kdy máte starým výročí? My starým výročí máme 13. dubna, příští rok to bude 10 let. Ano, 10 let starým. To je moc. Ano, 10 let. 10 dlouhých let, kde jsme zažili jak špatné věci, tak krásné věci. A pár rozchodů, pár hádanek, pár víc hádanek. Poslední dobu je víc a víc, ale nevadí. Nějak to přežijem, aspoň do toho výročí. A jak se má malá A? Malá A se má dobře, je šťastná, zdravá, zastavit se jí nedá, pořád něco dělá, pořád vítá, pořád něco mele, užívá se život prostě, jak to jde v její věku. Takový šťastný, malý dítě. Přemýšlela jsi někdy o rozvodu starým? Já jsem přemýšlela někdy o rozvodu starým, já nevím, ale jak jsem říkala, že jsme starým za chvilku 10 let a 2 roky v manželství, nebo už 3, já nevím, možná 3, nevím. A myslím si, že každá žena nebo každá holka někdy o tom přemýšlí a já taky jsem o tom přemýšlela i teď nedávno a přemýšlím, no. Myslíš si o sobě, že jsi hezka? Se můžu myslet, co budu chtít, když ostatní říkají, že ne. A vždycky přece záleží na názoru ostatních, na to, co se myslíš o sobě sám. Takže ne. Dobře. Nevím, jestli jsem hezka, nebo ne. Čas se ráno podívám do zrcadla a leknu se, jo, ale... Ivan říká, že jo. Píč Ivanku. Jak donutit kluka do sebe zamilovat? Jako donutit se kluka zamilovat, aby se on zamiloval sám do sebe nebo do tebe? Tak tady těžko říct, prostě nemůžeš nikoho donutit, aby se do tebe zamiloval, pokud tě nechce, prostě když má o tebe zájem a chce tě, tak s tebou bude. A když ne, tak můžeš udělat cokoliv, i když jsem zastánce toho, že se za lásku bojuje a může se udělat úplně všechno pro to, aby si byl s tím člověkem šťastný, ale prostě když ti ten člověk nechce, tak se můžeš třeba pokakat, ale prostě o tebe zájem nebudu mít. A v tomto případě to je nejlepší skončit a pro tvý štěstí a dobro, polepší se potrápit pár měsíců samotným s tím, že tě nikdy nebude chtít, než se trápit s tím, že
že nevíš, co udělat pro to ještě, aby ti ten kluk chtěl nebo holka, takže asi tak, no. Co už malá a umí říct? Mám konečně nějaká jiná otázka. Než si láska, vztahy, jako mu se líbím a kdo se líbí mě. Malá A umí hodně slovíček, jak českých, tak ukrajinských, tak anglických a asi nejvíc umí anglických, protože jsme ji od dětství, od malička pouštěli anglické pohádky, různý takový ty animáky a tak dál, takže asi nejvíc umí anglických slovíček a mám takový pocit, že když se nezačnou v blížší době učit anglicky, tak si dceři rozumět nebudu. Aby už spolu starým nejste? Ale kdybych jsme starým spolu nebyli, tak zaprvé nebydlím pořád s ním. Nevidíte pořád mý instastorička a fotky v baráku, kde bydlíme spolu a jsme spolu. To, že nepřidáváme fotky a instastorička na Instagram, kde jsme spolu, neznamená, že spolu nejsme. Já chápu, že prostě jste zvykli na to, že všichni páry všude dávají, jak jsou spolu, jak se objímají, cucá, já nevím co všechno, chodí na večeře, do kina a tak. Ale jak říkám, jsme starým 9 let. Každý z nás má svůj osobní život, své problémy, své zájmy, takže ne vždycky prostě jsme starým spolu a když už jsme starým spolu, tak nemyslíme na to, aby jsme přidali nějakou fotku nebo prostě nějaký storičko a tak, takže až se starým rozejdeme nebo prostě rozvedeme a nebudeme spolu bydlet, tak si myslím, že se o tom dozvíte jako první, protože určitě teraz na tom natočí video o tom, abyste abyste o tom viděli. A možná taky, když už něco jako vydělám o tom, že se s ním rozejdu, ne? Nějaký ty peníze, YouTube penízky. Tak, jaký druhé jméno jste měli pro malou A? Měli jsme vybraný pár jmén, myslím, že to byla Emily, Rozárka, ještě něco, nevím co, nepamatuju se to, ale máme o tom natočené video, jak vybíráme jména, jak pro kluka, tak pro holky, takže se můžete na to podívat. A už je to skoro 2 roky a já se to fakt nepamatuju, já jsem občas prostě si myslím, že jsem porodila nejenom dítě, ale svoji paměť, jsem nechala v porodním sálu. Kolik máš centimetrů? 164. Využili jste vše, co jste nakoupili pro malou a Adriánku, to není Adriánka, ale Ariánka. A myslím si, že ano, co jsme nevyužili, když byla malá, tak využíváme teď, takže myslím si, že všechno jsme využili. Víte, co by mě zajímalo, teda většinou ty holky, co mě sledují, jestli máte rádi žehlení, kolikrát týdně žehlíte a perete, protože mě přijde, že nic jiného nedělá, jenom peru, žehlím, peru a to k tomu, a ještě k tomu máme spolupráce s Quickwash, kde nám to vyžehli, vyperou, jen to musíte rozložit, jenže já jsem v takovém starý lůž, jak chodím do práce, že nestihlám to ani rozložit, ani to vyprat, ani to vyžehlit, takže bych potřebovala nějakou dobrou duši, kterou by mi jsem chtěla jednou týdně pomáhat. Já si dělám srandu, já to zvládám všechno sama. Jak někde řekl nějaký typek na kempu, já nejsem člověk, já jsem nějaká dětská bytost. Kolik je Ariance? Ariance je rok a 10 měsíců. Probudil se nám trpaslík. Tak chvíličku vydržte. Horký. Tak, tentokrát jsem halušky neměla, stala nám Ariánka. Řekni ahoj. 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 Tak, co by budem s tebou dělat? Vyžehleme tě taky? Jo. Budem tě žehlit? Jo? Jaké má Ariánka přemení? Povorozník. Jak jsi se dostala k natáčení? To mě donutil Taras. Taras, to je Tary Povorozník mě donutil natáčet. Co děláte s Ariánkou přes volný čas? Přes volný čas. Buď jsme doma, uklízíme, hrajeme se a tak. A nebo jezdíme na výlety s mými rodičema, nebo sama já, nebo s Ivánem, nebo takový ty prostě věci, co abych nemusela být doma. Co vše máš od Apple?
Telefón, hodinky a sluchátka. Jaké video z tvého kanálu bylo pro tebe nejlepší? Asi jako fakt asi nejlepší, jak jsem oznamovala svým blízkým, že jsem těhotná, to mě bavilo, bavilo mě koukat na jejich reakce a prostě bylo to takový krásný, takže asi nejlepší video, co jsem fakt z radosti natáčela, je jak jsem těhotná, nebo nevím, jak se to jmenuje, ale tohleto videjko. Dostala jsi někdy pokutu za blbý parkování? Za parkování jsem pokutu snad nedostala ani jednou, ale mám dvě pokuty, nebo dostala jsem dvě pokuty za rychlost, nebo je to na Tareho nemám, bylo to jenom pár kilometrů prostě v obci, třeba na 50 jsem jela 55 nebo 56, už nevím, ale fakt jako blbosti. Já jsem vzorný řidič. Ahoj Staňo, chtěla bych se tě zeptat, co v této době nejvíc posloucháš za písničky, jinak si máme youtuberka. Děkuji. Já nejvíc poslouchám ruské písničky a poslouchám to, co se mi líbí a na co mám náladu, takže těžko říct, prostě já jako nemám určitý styl hudby, který bych poslouchala pořád, takže asi tak. Proč máš naopak hodinky? Nevím. Pak nevím, prostě přijde mi to teďko momentálně prakticky, jak balím a nemusím furt otáčet ruku, jenom takhle. Prostě jak balím, tak to furt mám na očích a nemusím otáčet hlavu, takže se vždycky tam třeba do toho pitliku nebo obálky dám nějaký věc a kouknu kolik je a říkám si, ježišmarja, myši to mám, nebo ježiš, ne, kouknu, dám něco do té obálky, nějaký zboží, kouknu se na ruku, říkám si, ježiš, já mám ještě 10 minut, abych to zabalala a prostě teď momentálně pro mě to je praktický, já vůbec nevím, jak ti to napadlo. Proč jsi tak ošklivá? No, přece nemůžeme být všichni hezky jako ty, ne. Jak jste se poznali s Tarem? Poznali jsme se na základní škole, kde jsem se přestěhovala z Ukrajiny a nastoupila jsem na základní českou školu, tam jsme se poznali. Nebo spíš já jsem poznala jeho, bohužel. Co máš na malé a nejraději? Nejraději... Asi usínání, vždycky se tulí, mazlí a je taková prostě takový miláček, ale jinak ji mám ráda celou, jaká je, takže těžko říct, co asi nejvíc. Nevím, prostě je úžasná celá. Co se změnilo ve tvém životě, když se narodila Ari? To, že se narodila Ari. Teď mám mín času na takový ty blbosti, co dělají holky a prostě lidi bez dětí, diskotéky, party, různý výlety, takový ty věci. Teď když už nikam jedem na nějaký výlet, tak musím přemýšlet, co vzít malý, plinky, obrovské, jídlo, tamto, tohle, něco na převlítnutí a to snad taky jediné, co se změnilo v mém životě, jinak je to furt to samý. Proč nespíš přes noc v ložnici, ale v pokoji malé? No. Zajímavá otázka. Protože to tam mám ráda, je tam dobré matrace, tohle je jedna věc. Za druhý, malý se občas dají v noci noční můru nebo se probudí a prostě stejně přiběhne do ložnice a chce, abych se s ní lehla do její pokoje, takže většinou tam prostě zůstanu i přes noc a taky prostě jak ji uspávám, tak občas usnu dřív než ona, takže prostě tak, no. Chodí Arianka na nočník, zatím nechodí, snažila jsem si ji přes leto naučit, má z toho strach, má prostě nechce tam chodit, taky prostě zbytečně netýrám, nenutím, až přijde čas, tak pochopí sama kam a co má dělat. A to byla poslední otázka, takže tak, já vám děkuju za pozornost, já jdu do řehle v klidu tady tohle oblečení, co mi zbylo. Co jsem vám ještě chtěla říct, jo. Můj Tareho Anifika merch najdete na www.enjoythemoment.cz. Příští rok v létě doufám, že se uvidíme na Tare Campu. Máme pořád volné místa a přihlásit se můžete. Bude tam Tare, Mala a doufám Newfik, Ivan a další super trenéry, který už třeba znáte, kdo nezná, pozná. A já se s váma loučím, nestrácejte ponožky a uvidíme se u dalšího videjka. Doufám, že ne za rok, protože musím točit a taky musím dělat hodně dalších věcí a nemyslet na blbosti. Takže se mějte hezky a uvidíme se u dalšího videjka.